Kam chodíš? Ty se dostal na Harvard. A co je na co? Chci totiž uspořádat večírek a ty mi v tom musíš pomoct. Co to je? Co? No. Čert jeden. No. Arti! Artine! Artine! Jdeš? Jedeš? Pojď sem, pojď. Artine! Artine! Sarte! Pojď sem, pojď. Ušel se pryč. Nino! Artiku! Jo. On tam možná bude spát pod tím křeslem. Artiku! Artičku! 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 Nino! Nelez mi do záběru. Artičku! Pojď sem! Arti! Artičku! Teď si dám zase do hlavy o křeslo. On tahá tu deku. Artičku! Koukej! Koukej! Ne, ty ne, Nino. Artičku! No co to je?